Na startu v dráze číslo 1, 158 a Miky, to není číslo na to chvíli ne, to je registrační číslo závodníka v kategorii nákladních vozů Bavarejsta zručnosti. 101 číslo, které je v dráze číslo 2 a my jsme zvědaví, jak to bude nákladním vozům. Červená svítí, jsme tady připraveni na historicky první start, který právě odstartoval nákladních vozů na Trackfestu 2010. 10. ročník a už 10 let hlavním partnerem od Weisse Budvar. Vidíš, kde je? No. On je moc dlouhej, jo? To budou ukroucení ručičky. Tak, ovšem tady jsme prorazili garáž, takže tady to není vůbec dobré. První prázdně a v druhé jsme naopak tak. Teď jsme teprve zastavili. Jednička tady je diskvalifikována. Bohužel prorazil stěnu garáže a tudíž nemá čas. Dvojka je Michal Aulus, který má čas 55,95 a je to tedy první a...